člověk taky. Co ne bije? Kdo tě bije? Nevidíš, jak kremka? A možná plyn, ne, vole, ty. Jo, plyn. Ty jsi bez kyslíkové masky na tom se vzduchu. A ty že zo, nikdo mě bije. Kdo tě bije, nevím, kremníka. Jdou faku. Já umírám. Musíš to otevřít, dám se dovnitř. Přemýš.